Čau lidi, tady je Škubánek.cz a dneska jdu k naší medlánecké vozovně, co máme v Krpoli, a budu natáčet vozy, které jezdí na noc do vozovny. Už jsem to měl dlouho v plánu. Tak, teď jsem dorazil tady před vozovnu, nejezdím nic moc, jenom tady jsou vající šaliny, jezdí tam domovcího stroje. Takže si počkáme na nějakou lahůdku, za mě tady přijede nějaká kačena. Nebo Porsche, té trojky se moc nejezdí, takže buď kačena, Porsche, jezevčík se jezdí ještě. Tak třeba ten přijede. Zatím čau. Tak, už nám teďka tady přijelo. Ale je to podobný jak kačena. Myslím, že z tomu je kačena přezdívá. Takže si ostajeme. Tak. Jo, je to 1013, 12, takže super. Tady zkouřím. Tak. Jo, zrovna tam je úplně ta stejná. A úplně stejná, tam teď jede, ale to tady to už uvidíme za chvíli. A zatím už nám tam stojí kačena, očividně. Další už nachystaná na odjezd. To zrovna. Tady teda takhle položím. Tak. Tak. A jste viděli, a jak to odjíždí tam. Já nás přepnu do odjezdu. 3, 2, 1, teď. Tak, máme tady odjezd. Tak a už nám přijela zase další kačena. 17:20. Plus číslo. Tak uvidíme, co nám přijede dál. Doufejme, že třeba zase nějaká kačena, takže tady teďka budeme točit tohleto. Tak, já se tady položím a mířím tam. A prostě já tam taky říkám kačena. Já říkám těm třem věcem kačena. S tím černým předkem, to je ruční kačena, tady ta kloubová oboustranná, celá jako poslední. To je, jak se jmenuje, sakryš, jsem úplně zapomněl. To je, říkám, pedálová kačena. A to je celá předtím úplně na začátku, jak jsem vám ukazoval, tak to je, říkám, prostě jenom kačena. Dvoudílná kačena. Jo, už nám tady jede autobus. Tady zase couvá šalina. Jsem já. To je bus. Uvidíte buď bus nebo šalinu, nejde víc za rád.
Takže já se vám když tak ozvu, až bude něco zajímavého a zatím teda timelapse. Takže ten timelapse jsme ani zapínat nemuseli, protože jak na potvoru, já jsem předtím zapl timelapse a už přijela Šalina. Teď jsem ani ten timelapse nezapnul. Tak co to jako je? Už tady máme Porsche, jak jsem říkal teda. Jo? Tak, zajít si tam do vozovny, ještě zazvonil hezky, já jsem mávl. Tady ty řidiče pohodový mám rád, takový, co jsou nenafučení. Tam nám jede nějaký autobus, pak to je 65ka. Českovice hřbet. Ty jedeš navrch. Tak jo, čau. Takže, teďka, pokud nedostaneme zase zákon schválnosti, tak by nám teoreticky měla potom timelapse přijet Šalina, takže timelapse teď. Lidi, teď se mi stala menší závada. Z ničeho nic se mi vypl telefon z té zimy. Takže mám tady powerbanku na tom, řekl bych, že můžeme točit dál. Tak jdem. Máme tady dvojdraka. Už se sem žene. Tady ho máme. Tak. Tady hezky draka. Brňáci si to složili sami. Jsme totiž dobří. Tak, teď se zase takhle narovnáme a můžeme jít na timelapse. Co je na to? Takže teď. Lidi, mám dojem, že tamto Porsche teďka couvá. A jakože couvá, že se řídí ze zadu. Což je za mě hrozně hustý, že prostě řidič jde dozadu, když je to jednosměrná šalina. Za mě je to hrozně dobrý. Hrozně dobrá funkce, co jakože ve Škodě třeba vymysleli. Takže asi jedeme dál a já se vám ozvu až s dalším příchodem šaliny a asi nebudu dávat už teďka timelapse chvilku, takže zatím čau. Lidi, přijela nám tady kačena, to je náhoda, co? A zase ta normální Škoda. Já se těšil, že přijede teďka aspoň něco jiného než předtím. Ono je to zase kačena, no. To se nedá nic dělat, no. Teď jakože moc nemáme štěstí, jo. Vám řeknu. Takže třeba to bude rychlý teďka. Tak nebude, jde si projít vůz. Takže si počkáme, třeba nám zazvoní. Nebo si, no tady zamává. Třeba něco málo. Jinak v plánu mám mít dom, tak třeba teoreticky půl hoďka a už bych to tady dal. Až možná třeba za 4 hodiny se podívat k autobusovému vjezdu.
Tam by to mohlo být taky zajímavý, bych řekl. Za Kečenou nic nestojí. Třeba to bude na chvílku. Tady je to stání. Vozovna Medlánky. Tak. Páteční večer. Má taky rádi takový páteček po škole. Jít si začilovat někam do města nebo prostě ven. Já jo. Extrémně. Ještě si zapíše příjezd. Jede tam dvojdrak teďka ve vozovně, to co nám tady piští. Co tam rožo? Tak meluzína normálně. Jo, takže pán Špéra. Nevím, jestli jste viděli pánovu reakci, ale pana řidiče, ale teď nevím, jestli to bylo jakože jo, dobře, čau, tady ti mávám, nebo přestaňte natáčet, jeden malej. No tak schválně napište do komentářů, co si myslíte, že to bylo za výraz, jakože jo, dobrý, natoč si to, čau, anebo prostě si to jako natáčíš. Co to je? Tady to rozjíždí nějaká Alfa Romeo malá, tady pojede. Tady tohle. Já vám to nechám takhle je podle mě lepší přehled, co se kde děje. Jinak bych byl rád klidně, kdybyste mě podpořili lajkem, anebo odběrem, to už je ta lepší verze, ale nechám na vás. Takže já bych teďka dal timelapse. Jdeme na to. Teď. Já si myslím, že teďka je nějakých 19:21. Před jsem se díval na hodinky, takže si říkám, koukněte, poslání nic tam není vidět. Takže bychom zrovna do jednička, ale ne do Ozony, směrem na Ečerovu. Takže bychom se šli podívat tam k autobusům, takže jdeme. Tak jdem. Tady auto je rovně. Takhle se podíváš a řekneš si, to je úplně prázdná vozovna. Jakože úplně prázdná vozovna. Že jakože chápu, všechny vozy jsou schovaný. Ale tak třeba v pisárecké vozovně, tam je to namačkaný jak něco. Teďka jste mohli v tom timelapu jakože vidět, že nějaký řidič prostě jel teďka do služby, že má asi večerní nebo noční takový, protože rozjezd jezdí až pozdě, takže má nějakou večerní směnu, no. Taková temná ulička. A teďka už se dostáváme tady k jezdu autobusům, stop kontrola, jo, že tady mají zastavit, když jedou třeba s autem lidi sem. Jo, tady už je to trochu plnější, můžete vidět, já půjdu trochu blíž. Asi si to dokážete představit, já tam taky moc nevidím, ale jakože
tam plný docela dost, bych řekl. Tam stojí autobus, tam ten černý flíček. Asi dá se nemůže. Asi bych ani nějak nepokoušel. Jo, zrovna jede tady minibus. Jste mohli vidět tam na vrchu? Já vám dám když tak vědět, kdyby se něco stalo. Zatím čau. Jo, takže ozývám se, nic zatím se nestalo. Já myslím, že bude jezdit už teďka málo šalin, takže asi spíš už bych to ukončil. Já se s váma ještě rozloučím pak v Krupoli, takže jedeme do Krupole. Asi 41 nebo 42. Takže zatím čus. Nakonec jsem sundal stabilizátor a přijela kačena. To je fakt zákon schválnosti. Já sundám něco, vypnu a přijede zrovna šalina. No tak to je asi teda všechno. Já vás ještě teda otočím. Takže já bych se s vámi už asi pro dnešek rozloučil. Budu rád za like, za odběr klidně, jestli chcete. Takže vidíme se u dalšího videa. Zatím čus.